friend indeed, a friend who'll tease is better. Our thoughts compressed, which makes us blessed and makes for stormy weather. A friend in need's a friend indeed. My Japanese is better. And when she's pressed, she will undress, and then she's boxing clever. A friend in need's a friend indeed. A friend who bleeds is better. My friend confessed she passed the test, and we will never sever. Days dawning, skins crawling. Days dawning, skins crawling. Days dawning, skins crawling. Days dawning, skins crawling. Pure morning, pure morning, pure morning, pure morning. A friend in need's a friend indeed. A friend who'll tease is better. Our thoughts compressed, which makes us blessed and makes for stormy weather. A friend in need's a friend indeed. A friend who tease is better. České Budějovice na maturitním plese. Nelekejte se toho, že když se podíváte kolem sebe, tak vás tady zatím ještě moc není. Bude nás tu mnohem více, dostáváme informace o tom, že bohužel díky té situaci, která venku panuje, jsou někteří teprve na cestě, protože se zasekali v různých kolonách kvůli dopravním nehodám a podobně. A proto jsme se rozhodli, že začátek maturitního plesu, hlavně to nejzásadnější, posuneme cca na nějakou 8 hodinu, nebo přibližně 8:45, co se především týče slavnostního nástupu. Je pravdou, že nám to dneska dalo opravdu hodně zabrat. Možná, že je ten pohled odsud ze sálu o něco kouzelnější, když se podíváte ven, protože, co si budeme povídat, je zima a k zimě tohle patří. Dělali jsme si tady srandu z toho, že kabáty ano, si můžete dávat do šaten a běžky, pokud jste na nich přijeli, tak ty si dávejte do předsálí, ano. Sněhule ty si dejte na topení, abyste v pohodě potom ještě v teple odešli domů a fakt si moc přejeme to, aby dneska, až pojedete domů, tak vás nepotkali nějaký další kalamity, protože možná, že něco takového nastane. Zaplať pánu za to, že dneska máme maturitní ples tady v Art Iggy, kdy je parkoviště kryté, protože kdybychom dneska měli být někde v Metropolu nebo na výstavišti, jak bývá zvykem tady v Českých Budějovicích, tak je otázkou, jestli byste se vůbec z parkoviště dostali. Takže aspoň jedna pozitivní informace. Dámy a pánové, teď si tedy objednejte nějaké dobré pití. Možná, že po dlouhé době se vidíte se svými přáteli, se svou rodinou, tak využijte toho, že si něco málo můžete říct. A my jsme tady právě teď z toho důvodu, aby jsme vám oznámili, že ano, všechno je připraveno, ale to, proč to posuneme o 5, 10, 15 minut, je právě ten důvod, že tady ještě nemáme všechny rodiče. A právě kvůli rodičům tady ten večer dneska pořádáme, tak by nebylo fér, kdyby kvůli počasí přišli o to, na co se tak dlouhou dobu těšili. Takže se nenechte rušit, my vám dál hezky budeme hrát s naší kapelou, která se říká Live Band. Teď ji budeme poslouchat, věřte tomu, že hlavně díky ní budeme i tancovat, až skončí všechny ty nástupy, šerpování a podobně. A tak se bude dít někdy kolem 9., 10., 11. a 12. hodiny. Díky za to, že jste v pořádku dorazili, že jste tady a brzy vám zase dáme vidět. Tak hezkou zábavu a hezký večer. Unquestionable, love is professional. Got a category, my own, and I'm the president. Don't be alarmed, I'm assuming I'm the resident. With my particular style particular. Extracurricular, smoother and trickier. Yeah, Mr. V, studio apartment, New York City, Japan. We wanna make you move. We wanna make you work.
Talenti, krásná práce. To jsme potřebovali na začátek tady toho večera. Já doufám, že to máte dohledali, že se podívíte, že slyšela o tom, že se dneska večer přišli do sálu na taneční bavě, jsme možná nás uvěřili, že vyrušíme. Dámy a pánové, slavnostní nástup a ještě jeden potlesk. OP4! Dobrý večer, jsme rádi, že jste se rozhodli k nám připojit na cestě kolem světa. Teď se posaďte a užijte si let. You look into my eyes, I go out of my mind. I can't see anything, cause this love's got me blind. I can't help myself, I can't break the spell, I can't even try. Baby, I'm too lost in you, caught in you, lost in everything about you so deep. I can't sleep, I can't think, I just think about the things that you do. I'm too lost in you, too lost in you. I'm back in Mexico, turn on the radio. I really don't know why I laugh at all the time. I'm here in Mexico, just trying to let it flow. Like in the studio, don't know what to do. Is everybody here out there? Is everybody here who wants to lose control? Here in stereo. Takže jak vidíte, na palubě našeho letadla panuje klid a pohoda. Pohoda a klid. Start máme úspěšně za sebou. A máme ho za sebou. Open Gangnam Style!
motivace a energie, hlavně naše hvězdy. Get me higher. Doražte k naším slavnostním čerpání a pěkně dopodrobná, jednoho po druhém nebo jednu po druhé budeme představovat a předávat slavnostní šerpy, to především. Nachystejte hlasy s penězi, kdybyste chtěli přistoupit blíže i z té levé strany, co se dívám odsud z pódia, tak klidně můžete, aby jsme tady měli co nejlepší atmosféru a pořádně jsme si to užili. Povoleno to pro tuto chvíli je klidně vkročit na taneční parket. A my už se nebudeme prodlužovat. Simča je připravená. Dámy a pánové, přichází jako první Simona Bučilová. Má ráda váhání až do oběda a svíčkovou ornamenty. Nemusí ranní vstávání do školy a předvážky některých lidí. Jako má chtěla být princeznou. Dneska večer můžete pozvat na tequilu nebo vodku a její moto. Co můžu udělat dnes, můžu udělat i zítra a klidně i pozítří. Je to první maturantka našeho večera. Je to Simona Bučilová. Dokonalý chlapy. Je tady Michal Tomášek. Jinak dodejme, že Michal vzkazuje, že má rád sám sebe. Nemusí keci. Jako malý chtěl být James Bond. Večer ho dneska můžete pozvat na pivo. A řídí se motem, které zní, kdo nic nedělá, nic neskazí. Takže přátelé, kámoši, ale hlavně rodina, tleská Michal Tomášek. Teď si připravíme další slavnostní šerpu a tu předáme této dívce. Jmenuje se Aneta Sebestienová. Nemusí ho žít, přetvářky jak mín a můžete ji dneska večer pozvat na Kuba Libre a dodejme ještě její moto, které zní osud míchá karty, my hrajeme. Maturantka Aneta Sebestienová. Jeden z dalších světlých hostů maturant. Jeho jméno je Vít Kyselá. Auta, letadla, focení, muziku, nenávidí nudu. Když byl malý, chtěl být vojenským pilotem. Nejvíc pokud má pilot, takže na to dneska s ním zajděte. Jeho moto, důležité předvídat. To vše. Maturant Vít Kyselá. Je opět na čase, aby jsme rozleskali celý sál, protože přichází Mikola Dušková. Niko by ráda řekla, že miluje svůj život, rodinu, přátele a samozřejmě svého přítele. Nemusí lež a pomluvy, jako malá chtěla být zpěvačka. Jestli si s ní dneska večer něco dáte, tak jednoznačně Ferrari. A její moto, raději budu litovat toho, co jsem udělala, než toho, co ne.
maturantka Nikola Kušková. To je další, kdo si zaslouží naši pozornost. Jakub Lang. Největší charakteristika Jakuba. Má rád hudbu, literku a hezký holky. Nemusí nucenou práci na hloupost. Jako malý chtěl být ošetřovatelem v zoologické zahradě. Na Jägra ho dneska můžete pozvat a vzkazuje, kdo nic nedělá, nic neskazí. Jeho velký okamžik, Jakub Lang. Ještě počkáme na to, než bude hotová fotka. A to bude během chvilky. A chceme slyšet další velký ovace. Dominika Patízová! Má ráda pěkná svíčkou, nemusí čekání, je to malá, chtěla být doktorka. Pozvat můžete na Tequila Sunrise. Její moto, nedělej čárku tam, kde život udělal tečku. Potlesk pro ní, Dominika Patízová. Další výraznou osobu netočili. Říká, mám rád fast food, nemusím mám zeleninu. Jako malej jsem chtěl být grilovaným kuřetem. Můžete ho dneska poznat na kolu s rumem. A jeho moto, i blbec může mít vejšku. Tak to je Kung Le Fan. A to jsme tady samé naprosto udělala. Nekročíme další slavnostní šéfa pro tuto dívku. Jmenuje se Viktorie Forintová.